Vítám vás tady u dalšího videa. Je to po docela delší době, zhruba po o něco víc než měsíci. No a důvod je docela prostý, protože už mě to popravdě moc nebaví. Bohužel je to tak, ale teďka už poslední dobou, co jsem natáčel videa, tak jsem se do toho vždycky musel jakoby donutit. Ty doby, kdy opravdu jsem chtěl natáčet co nejvíc to šlo, prostě jedno video za druhým, kdy mě to opravdu bavilo, to už je dávno pryč. Už hodně dávno. Ale furt to ještě tak nějak šlo. Ale jak už jste si vlastně mohli všimnout, že jo, tak jsem před nějakou dobou přestal dělat ty videa z těch smite patchů tím způsobem, že jsem to natáčel sám. Začal jsem si to zjednodušovat tím, že jsem to vlastně natáčel z těch z jiných videí prostě a akorát to komentoval. No a už mě nebaví ani tohle. Jo, prostě už takový to si říkám, hele, asi bych měl natočit novej patch, ale prostě vůbec se mi do toho nechce. Prostě jsou věci, který by člověk asi neměl dělat, no. Když to člověka nebaví, tak nemá cenu v tom pokračovat. Samozřejmě se omlouvám všem, kdo to sledovali, protože nějakým způsobem mě to mrzí. A vím, že samozřejmě je to blbý, ale co člověk nedělá, no. Já se do toho nebudu pořád nutit. Každopádně není to třeba konec úplnej, ještě bych sem tam nějaký videa natáčel, ale je to jenom tak, kdy se mi bude chtít. Jo, takže třeba, co já vím, jestli dám dvě videa do roka, třeba jich bude víc, třeba taky žádný, ale prostě tak nějak víceméně už to nemá smysl, no. Je fakt, že prostě už nic toho nemám, no. Není nic, co by mi jako by dalo radost na tom natáčení, takže asi tak, bohužel. Každopádně teda vám děkuju za celou tu dobu, co jste mě sledovali. Tuším, že je to nějakých kolik? 8 let? Možná, že jo? 8 let. Myslím, že jsem začal natáčet 2014. Což je docela dost dlouhá doba, když se to tak veme. Takže asi tak. No a jinak, co teda koukáte na pozadí, tak tam mám vlastně Star Wars The Old Republic. Teďka vyšel před nějakou dobou, no už to taky nějaká doba zpátky. Update, který vám umožňuje si k té klasy, který hrajete, přidat ještě jakoby jednu klasu. Takže já jsem si tady vybral druhou. A ještě bych chtěl minimálně teda, abych to zakončil, tak ve Star Wars The Old Republic dotočit tu expanzi, kterou mám roztočenou. Tu bych teda dodělal a tím bych asi Star Wars si dokončil kompletně, co se jako natáčení týče. Další už natáčet nebudu. A co se týče Smiteu, tak nový peče už taky natáčet nebudu, to je prostě furt dokola, každý měsíc furt si to hlídat, vždycky člověk chce o víkendu něco dělat, pak ne, musíš jít natáčet, ono to teda nezabere moc dlouho, jo, ale prostě už to, že se člověk do toho musí nutit, není úplně to pravý ořechový. Takže asi tak, no. Ale asi bych sem tam prostě třeba, když budu mít náladu, natočil třeba nějakou postavu ve Smiteu nebo v Paladins, nebo v Heroes of the Storm, ale opravdu prostě úplně náhodně, když se mi zrovna bude chtít. Což nevím, kdy bude, jo. Teď poslední dobou mám takovou náladu, že se mi opravdu nechce do toho vůbec. Takže možný, že to bude třeba za půl roku další video, nebo něco takového. Takže asi tak, no. Nevím, co bych k tomu jinak dalšího řekl, je to prostě tak, jak to je a stejně si myslím, že ty videa už nestály nějak za moc. Jo, že vlastně i když se do toho člověku nechce, když už se teda do toho donutí, tak to prostě na té kvalitě musí být znát. Jo, myslím si, že prostě ty videa už nebyly takový jako za začátku, kdy opravdu mě to bavilo. Kdy prostě třeba ty úplný začátky, jo, když jsem začínal hrát Smite, když si na to vzpomínám, a natáčet to, tak to bylo jako fakt super, jo. To vždycky to jedla postava za druhou, pěkně to tam prát, opravdu mě to bavilo. A bylo to fajn, no. Ale prostě už to není ono, no. Každopádně teď už bych se asi jenom dál opakoval, takže tohleto video ukončím. Když tak mi napište do komentářů nějaký váš názor, postřeh, cokoliv. Určitě si to rád přečtu a odpovím. To víte, že jsem dělal jakoby furt, to se nezměnilo. Takže jakoby komentáře klidně rád budu odpovídat dál.
No a tím pádem teda pro tohleto videjko je to všechno, takže zdar.